Ačkách jsme si pro vás připravili mega slevy. Slevnili jsme vybrané vozy až o 50 000 korun. A k tomu spousta služeb a benefitů. U nás si vyberete z nejširší nabídky až 12 000 vozů, které jsou i hned k odběru a skladem. A k tomu financování s výhodným úrokem od 5,9%. Pojďme se společně podívat na nabídku našich vozů. Tenhle městský crossover Peugeot 2008 prokázal během let své velké kvality a proto dnes patří mezi oblíbené a vyhledávané ojetiny u nás v našich autocentrech. Pod kapotou má dieselový motor 1.4 HDI, který se vyznačuje svojí předností ve spotřebě. S tímhle autem dokážete jet na spotřebu kolem 4 litrů na 100 km. Skvělý městský crossover můžete mít za akční cenu 239 999 Kč, výhodným financováním s úrokem od 5,9% a nebo nyní se speciální akcí palivo až na jeden rok zdarma při nákupu vozu na financování.